Nikola Tričková před malou chvíli zvládla první kolo tady na turnaji v Milovicích, když porazila Anetu Kladivovou za hodinu a 42 minuty v poměru 6-2, 1-6 a 6-2. Tak Nikolo, gratuluju a jak jste ten zápas dneska viděla? Děkuju. No tak nastoupila jsem jako dobře, chodila jsem do toho hodně, nedala jsem moc šancí, ona dost kazila. Jako to bylo tím, že jsem ji držela pod tlakem. Druhý set jsem já udělala tak asi tak krov dozadu, ona dopředu a bylo to, já jsem byla celou dobu pod tlakem, já jsem se zlepšila hodně servis. No a ve třetím se to jsem se zase srovnala a šla jsem si pro to. No. Pojďme teda postupně, první set jste vyhrála 6-2, tak kde jste tam byla lepší, v čem? No tak šel mi docela vycházel servis a return, že jsem šla jako dopředu, že jsem jí brala ten čas, asi že neměla tolik prostoru vytvářet svoji hru, takže v tom určitě bych to viděla. Druhý set, ten jste prohrála 1-6, tak co se tam naopak změnilo, v čem tam soupeřka byla to, že ona šla víc dopředu, jak jste říkala, a vy ten krok zpátky? Jo, přesně tak, ona jako začátek s mi útek, to byla škoda, měla jsem tam snad 40-0 v jednom gamu, v dalším 40-15, bylo to 0-4, mohlo to být 2-2, prostě jako jsem to pustila nějak pár blbých chyb, ona se pak chytla, no, začala chodit hodně na síť, já jsem měla s tím hodně velký problémy. Co jste si říkala, nebo pak co s tím jste šla do té třetí sady, vlastně po té nepovedené druhé sadě? No, řekla jsem si, že musím si to rozhodnout sama, protože když ji nechám hrát, tak já nemám šanci, takže jsem musela zase jít dopředu pro to a hrát, snažit se hrát vítězný údery. V čem vás dneska Anet Davis potrápila? No, tak určitě servisem. Měla dobrý první servis a i ten druhý, tak prostě jsem to musela vrátit dlouhý, bylo to těžký. A překvapila je tím, že já hodně chodila na tu síť, jak jsem říkala, no. Včera jste říkala, že byste byla ráda za bod, to se vám splnilo, tak co dál? Jo, no tak jsem říkala, čím víc tím líp, tak ještě jako nekončíme, ale jako jsem ráda, že se mi to dneska povedlo, no. Tak jo, děkuju a gratuluju.